OK, tady čus, já vás našu videa a dneska tady máme video, další výlet na motorce s tátou a dneska se jdem podívat do Ústí nad Labem na hrad Střekov a další plán vám radši ani říkat nebudu, protože by to dopadlo jako na čundru, protože ten plán se 10 000krát změní. Tak zastavili jsme na zastávce tady u jednoho mostu v Ústí a když jsme ho přijížděli, tak já jsem si všiml, že by tam mohla být pěkná fotka větruše. Teďka jdu na ten most, rozložím si tam buď stativ nebo to vezmu z ruky, uvidím podle toho, jaký mi vyjde ISO. No a cvaknu na teleobjektiv tu větruši. Jsem zvědavý, co z toho vyjde za fotku. Všechny fotky najdete na mém fotografickém Instagramu. Jak z čundru, tak z takovýhle výletů. Já ty fotky budu teprve dneska zpracovávat. Pracuji na hodně videích, mám toho teďka hodně rozpracovanýho. Takže se máte na co těšit. Každopádně fotky postupem času vždycky přibydou na fotografickém Instagramu, který máte vždycky u každého videa v popisku videa. Tak závěrka mi vyšla na 60, že je opravdu málo. Kort na 200 mm. Vypadá to takto, slona 11, ISO 100 a jde se fotit. Tak větruše je vyfocená a teďka můžeme pokračovat na hrad Střekov. Tak už jsme na Střekově, máte tady dvě varianty, buď můžete jít sami s textem, nebo můžete jít s průvodcem. Každopádně začali jsme v rytířském sále, jo, to jste viděli před chvilkou. No a z textíku, který jsme dostali, jsme se dozvěděli, že to je nejdochovalejší zřícenina tady. Takže se koukneme na výhled a vyrážíme nahoru. Tak já jsem přišel tady na to místo, tady na tu vyhlídku, kterou už jsem vám ukazoval, na který už jsme byli. A tady v tom koutíku jsem stál a táta byl tamhle nahoře, úplně v tom vrchním okýnku a fotil mě, jak tady stojím na teleobjektiv, tak jsem zvědavej, co vyfotil a jdu se na to podívat. Tak prohlídli jsme si hrad Střekov, dali jsme si zmrzlinu v takový zvláštním trubce to mají strčený
a vždycky jenom vytlačí tu zmrzlinu z té trubky ven, takže takový trošku podivný systém. Ta zmrzlina byla fakt dobrá, ale za tu cenu to množství není nic zázračného. Každopádně hrad Střekov byl hodně dobrý, pěkný výhledy, doufám, že i pěkný fotky, takže teďka už vyrážíme domů. No a dneska ještě budeme grilovat, takže jdeme nakoupit nějaký věci potřebné ke grilování, takže jedeme domů.